Protože tam ještě není cesta. Tak běžte do toho pěstolování, kurva. Já jsem to něco, ale tam vlastně dalšího Krištyho. Ne. Ano. Ne. Jak vidíte, vypadám jako úplný kokot, ale to nikoho netrapí. Běž do piče s těma balonkama, ty kurva. Já nevím, kurva, je člověk. Možná. To jste ještě nepočuli nic, že Krišty stlačující bub. S balóny. Bubs. No však balóny. Ne, víš, co znamená bub? Prsa. No tak víš. Kozy. Kaze. Kaze. I like kaze. Ne, I like a boobs. I like a boobs. I like a boobs. I like Boobs, ale boobsy, jasně. Raz máš rád boobs a potom boots. piču. Já nemám píču. Ty máš... No. Musím mít double zit flash. Zit flash, ježiš. Kdybys ještě věděl, co to znamená zit flash, jak je tému. Podle mojeho to znamená... že si zit flash. Vykuš mi zit flash. Co jsi myslel? Aha. Píče. Zit flash je mužský pohlavní orgán. Anti-zit flash je kněžný pohlavní orgán, ale piča. Ježiš. Jasně. A double zit flash. Najser nemá i zit flash. Zit flash. A double zit flash jsou obě pohlavné umenia. Umenia. Tak to vypadá vlog. Hell, bitch. Počkaj, chci zít. Lako. Najser. Víš co?